Vážení přátelé, milí a drazí, vítejte na kanálu Plesk, hezký den ve spolek, od mikrofonu vás zdraví Vladimír Franta. Dnes v tomto krátkém příspěvku bych se chtěl ohlédnout za 77. zasedáním valného shromáždění OSN. Mluvila tam řada řečníků, ale já bych dneska chtěl citátem zmínit srbského prezidenta Aleksandra Vučiče. Domnívám se, že pan Vučić tam způsobil malé pozdvižení, protože si troufl načrtnout paralely mezi tím, co se odehrává teď v naší politice a vůbec jako v reál prostoru od února. To je ta známá událost na východě. A tím, co se dělo v Bělehradě v roce 1999. Pokud by si to mladší ročníky nepamatovali, ty bělehradské události, tak vám jenom připomínám, že tehdy se Srbové nezdravili dobrý den, ale bombardan. A já sám si pamatuji, že přes naše území přelétávala nestandardní letadla čtyřmotorová, která tehdy mířila k jihu. Co se odehrávalo v Bělehradě, nám v České televizi hlásil telefonicky pan Václav Štěpánek, tehdy doktor Václav Štěpánek. Což je tedy akademik, který spolupracoval evidentně s Českou televizí, a proto víme, že teda, že tam se zdevili teda bombardan a tomu podobně. V každém případě jednolitost Srbska byla narušena a vlastně diplomaticky řečeno to Srbsko se nám zmenšilo v rozměrech. Česká republika má v Prištině ambasádu a uznává Kosovo. Já jsem si našel na internetu, že třeba Slovensko Kosovo neuznalo. No a právě ten srbský prezident si myslí, že toto není správné, ty paralely tam nevidět, a on v tom svém projevu řekl, že mu nikdo racionálně nevysvětlil, v čem je teda rozdíl 2022 a 1999, pokud jde o tedy ty operace, které se buď odehrávaly tenkrát na tom Balkáně, nebo teď na východ tady od nás. A on i citoval Martina Luthera Kinga, který říká, že pokud teda lokálně se to právo někde pošlapává, tak potom je pošlapáno i celosvětově. No a ten srbský prezident řekl, že by to Srbsko nemělo být považováno za destabilizující faktor v regionu, protože Srbsko nikomu navenek nezpůsobuje žádné problémy. No, pokud jde o pana doktora Václava Štěpánka, on potom přijel do Brna a udělal přednášku o situaci na tom Balkáně, a jedna studentka, ona se ho dotázala, jestli národ má právo na sebeurčení. A pan Štěpánek velice diplomaticky na to odpověděl. On řekl, to je dobrá otázka. Já jsem si kladl tutéž otázku, než jsem si přečetl deklaraci nezávislosti Spojených států amerických, první odstavec. Od té doby je mi všechno jasné. Na toto konto. No a na tom valném shromáždění OSN mluvil i prezident Macron, dovolte mi malou poznámku na okraj, který prohlásil, že ti, kteří dnes mlčí, jsou svým způsobem spoluviníci nového imperialismu. On mínil tedy ty věci na východě, pokud k ním dneska někdo mlčí, a že ti to lidé pošlápávají současný řád. Vzpomínáte taky jako já na výrok Jacquese Chiraca, zase v souvislosti s tím rokem 99, že státy východní Evropy, on tím myslel ty integrující se s Evropou, nevyužili možnost k této záležitosti být zticha. No a co řekl tedy Vučić, co bych chtěl citovat úplně přesným textem, je: realita je taková, že zde nikdo ve skutečnosti nikoho neposlouchá. Nikdo neusiluje o opravdové dohody a řešení problémů a téměř každý se stará jen o uspokojování vlastních zájmů, často pošlapává základní principy mezinárodního práva, hází chartu OSN a další dokumenty, na nichž tato organizace stojí pod nohy, řekl tedy Vučić. No a mě to připomíná americký film K zemi hleď. Možná jste ho viděli, to teď relativně nový film. A tam je to vlastně o tom, že k Zemi míří asteroid nebo kometa a vědci se snaží tedy varovat politiky, pojďte rychle něco udělat, než dojde k problémům. A ti politici se tváří jako, že to snad ani nemůže být pravda, utápí se v nějakých řečnických vystoupeních epicky širokých a nevěnují tomu náležitou pozornost. A naopak říkají lidem, že pokud nejste vy ti panikáři, tak se na tu oblohu nekoukejte a hleďte si svého, koukejte se prostě pod nohy.
Tam je ten skutečný, reálný svět. Já vždycky na závěr vystoupení, nebo ne vždycky, ale občas teda propakuji nějakou pěknou knížku. Zde bych vám chtěl ukázat knížku, že život začíná po 40, nebo ve 40, což je strašně pozitivní zpráva. A tam ten vlastně pan Walter Pitkin má pěknou myšlenku, že lidé, kteří věci nerozumí, toho vždycky nejvíc nakecají. A jsou právě epicky širocí, mají spoustu slov, epitet a podobně, prošpikovávají svoje dlouhá souvětí, rádoby tedy důmyslnými konstrukcemi, ale ve skutečnosti naprosto degenerují to, co chtějí říct nám, naprosto nulovou hodnotu. Čili budiš nám to takové varování, zkusme se vždycky vyjadřovat k věci a konzistentně. Já se pokusím možná se ohlédnout i za jinými řečníky na tom valném shromáždění, pokud to bude možné. Rozhodně to bylo zajímavé a zněly, jak vidíme, občas naléhavé věci. Přeji vám hodně zdraví, stále zdraví, výborné počasí, mějte se báječně a zachovejte mi přízeň. Zatím naschledanou.